Minule jsem dostal teda pěknou čočku. Mám mi chcípla kompletně celá vesnice. A tak jsem si říkal, ty krásou, musíme fakt najít nový spojence. Nějak to musíme udělat. Vidíte už další videa, zase s pokračováním na Minecraft Legends. A dneska lidi, hned na začátku se můžete všimnout, že se nacházíme v této tý krásné tundře, nebo v této zamrzlé lokaci. Vlastně my se nacházíme tady takhle nahoře, prostě u této vesnice. V dnešním videjku já bych si chtěl podívat konečně po nějakých těch otazníkách, co se v podstatě nacházejí právě tady na té mapě kousek od téhletý lokace. Protože jak to tak vypadá, tak tamhle eventě se něco nachází a jako to nevypadá moc dobře. Nevím, co to teda ty krásy je, no to ještě na to musím přijít. A uvidíme, co se celkově jako bude ještě v dnešním díle dít. Ono samo o sobě se většinou ty nějaký ty eventy se sami o sobě ukazují prostě v průběhu hry, co hrajete. Takže jsem docela zhravej, je možný, že se dneska něco nového ukáže. Takže takhle, pokud se vám toto video bude líbit, budu moc rád, když hodíte like. Mrkněte se ještě tak samozřejmě na můj merch, co máte v popisku videjka, anebo se ještě tak mrkněte i na můj Instagram a hoďte mi tam follow. A teď už se jdeme teda konečně teda do toho vrhnout, jdeme se teda pát tady do té lokace, kterou tady máme označenou. Ale počkej, tato lokace? Ne. To není ta lokace, kterou máme označenou. Tady jsme totiž tehdy udělali asi to, že jsme tady zničili právě nějakou tu lokaci, kde teda evidentně byla nějaká základna. Počkej, tamhle! Co to je? To vypadá, jak kdyby to byla nějaká věž, já nevím, jaká odčurta věž, ty krásu je. No, ledová věž? Co to je? Je to k něčemu? Já, počkej, prozkoumat, hele, hele. Co to je? Well, well, this old frost tower is still standing strong. I'm trying to remember what I built these for. I don't think that was what I had in mind, but it'll do. Tohle domu byla postavená. Oh, nice. With you if you want. And there are even more of them scattered all around the overworld. Come back to the well and I'll teach you how. Nice, takže my si tyhle ty věže nově teda můžeme teď jako nějak tady stavět, pokud se teda samozřejmě naučíme teda jak, jo. To je hodně hustý, paráda. Takže tady teda je ledová věž a tady teda máme samozřejmě ještě další otazníček, takže pojďme se mrknout ještě na ten druhý otazník, protože to mě mega zajímá, co tady dalšího teda samozřejmě najdem. A jestli to teda bude něco dobrýho, co můžeme potom později právě takhle využít, tak to bude fakt skvělý. Ta se stane nějak extra teda samozřejmě dlouhá, tamhle v dálce. Počkej, to je nějaká zase další jiná věž, nebo je to zase jedna a ta sama jako ledová věž, ne? Já nevím. Už jsem konečně tady, no to počkej, to nevypadá jako ledová věž, co to je tady tohleto? Ne, je to ledová věž, počkej, sebrat? Sebraný ledová věž se vyžaduje vylepšení, sbírejte mocné věže. Jo, aha, takže my ty věže budeme muset sbírat, abychom je potom mohli zase nějak jakoby použít, jo. Zajímavý. OK, no nicméně, takže tak jako jsme teda jako tady ještě kousek od nějaký vesnice, tak samozřejmě nějakou tu vesnici teda ještě jako navštívíme, abychom měli teda jistotu, že ta vesnice je v pořádku, že je v pohodě. A jo, prostě můžeme se ještě tak na ní potom do budoucna samozřejmě i portovat, jo. Prostě potřebujeme si odemknout hlavně ten port, takže tady někde v blízkosti by teda ta vesnice měla být, jo. Dáme už tu vesnici vidím, parádička, tak jako jsem docela rád, že ta vesnice je jako takhle celkem jako blízko, že má tady má prasata ubahna. To bych třeba rádi nečekal, že fakt tady budou prasata, který jsou úplně totálně v bahně. No nic, vezmu si samozřejmě čestu, která je tady u tohohle, jo, prostě aby mi rovnou teda to řeklo, že jo, kámo, máš prostě všechny věci, dostatek dalších věcí, děkuju, paráda, jo. Dostal jsem to docela jako opravdu hodně, jo. A já se teda rovnou teďko si říkám, že bych se portl ještě ještě nějakou lokaci. Teď koukám, že ta truhla je taky plná, tak tu si taky vemem. Ale počkej, ta truhla bude někde tady teďko z druhé strany, takže samozřejmě tu si teda taky tady hezky otevřem, vezmem si ty součástky, co mi tady teda samozřejmě všichni jako nabízíte. No a ještě bych se dneska chtěl pojat právě k této další jedné vesnici, protože si nejsem jistý, co tam teda samozřejmě ještě najdem. Takže já si to teda rovnou samozřejmě označím, ale teď ještě pojďme k té studni osudu a mrkneme se na to, co si teda můžeme vylepšit. Tak, jsme teda momentálně tady, tak já si říkám, co si teda samozřejmě tady teda můžeme teda postavit. Počkej, takže pomocí Včka my si tu můžeme teda postavit nějakou věc, probuzení prvních, to nechci, plameny stvoření, odstraňování nedr... Odstraňování nedrreku? No,
Počkej, to by se možná teoreticky jako hodilo. Ne, že ne. Máme možnost to postavit? Myslím si, že asi Jo, hele. Postavil jsem to. Správnou inspiraci. Počkej, hele, escape. Tady teda máme nějaký návod, jo. Hele. Tady teda máme návod, jak mám teda odstraňovat teda ten nedrek, tak doufám, že to bude fungovat v pohodě. Jo, koukám, že je to teda úplně totálně jednoduchý, stačí prostě na féra, prostě hodit nějakýho toho, oni teď tomu říkají teda jako nádeníci, ale prostě hodit nějakýho toho daného týpka a on mi bude začne prostě tam instantně teda jako těžit nedrek, jo, a tím se to tam kompletně vyléčí, což ne, že ne, ale to zní opravdu jako hodně dobře. Takže teoreticky, když já se v podstatě portu tady na tu vesnici, která byla teda tam nahoře, u který jsme teďko v podstatě jako dneska byli, tak kousek odsud, že jo, byla právě teda možnost, že jsme tady teda mohli najít nějaký ten nedrek, tak já si říkám, počkej, jdu správným, ne, nejdu správným směrem, já potřebuji, i když počkej, lovecká horda. Tak rovnou tu loveckou hordu bychom tím pádem mohli jakoby tady aspoň zničit, když už tady teda je. A rovnou bychom mohli zničit právě nějaký ty jejich nedreky? Jo, počkej, my jsme zrovna v té lokaci, kde je ten nedrek. Tak hele, počkej, je to teda to nelze postavit? Takže já to musím vždycky teda postavit teda jako někde u sebe, jo. Takže hele, tady dáme jeden, tady další. Tak, tady další, parádička. Hele, vidíte to sami. Oni to na féra tady prostě začínají čistit. Tak paráda. Je to skvělý. Ne, že ne. Prostě začne se to tady teda úplně kompletně čistit. Já to teda jenom takhle teda obejdu ještě z nějaký další jiný strany, aby se jich samozřejmě bylo co nejvíc. Aby mi co nejvíc tady prostě pomáhali a jako, bude to topka. Teď ho to můžeme sebrat. Ano, všichni seber to. Rovnou to teda použijeme tady samozřejmě zase někam dál. No, jako my jich nemáme, že jo, nekonečno, takže musíme to furt neustát takhle tady jako nějak dělat, no. Jako ne, že ne, docela se to tady jako opravdu pěkně už jako začíná čistit, ty krásy, to fakt jako totálně šílený, že jako jde to takhle jednoduše vyčistit a podle mě oni se jakoby nezastaví do té doby, než to bude kompletně celý vyčištěný? Ne. Už se mi teďko koukáme nějaký vrátili, takže je nějaká blízký oblast, pokud to teda dobře chápu, no. Ale nicméně, já teda hodím taky ten nedrek teda nahoru, předpokládám, že možná teďko bude noc, tak si říkám, že možná se za chvilku možná i něco bude dít, no těžko říct, možná v té noci, no takhle v té noci se většinou začnou dít jako trošku divy. No nic, jdeme teda lidi samozřejmě na tu armádu, co jsem tady teda samozřejmě jako ještě teda našel na té minimapě, že se tady teda někde nachází právě nějaká ta lovecká horda. Pojďme jí zničit a jakmile jí zničíme, tak doufám, že se teda konečně jako něco jako samozřejmě jako stane, no. Ještě jako se na to celkem zvědavej, co se vlastně stane. Tak jo, hoši, jsme tady, zautoč rovnou teda na to, tady prosím vás, zautočte přímo tady na tyhle ty, na ty stavby, rozumíme si, já jim nebudu zatím pomáhat. Počkej, jsou mrak. Piglini uhlačí, piglini jsou na pochodu, buď opatrný dnes v noci, nebude nikdo bezpečí, jasně. To mi jako nevadí, nebojte se. Počkej, ještě koukneme se teda rovnou i na mapu. Tady máme štítovou hordu. Objevila se tady teda nová štítová horda, to není moc dobrý. Hele, tohoto zvládnem, já si věřím lidi, my to zvládnem. My to prostě dáme. Pojďme tady zničit teda samozřejmě teda nějakou další důležitou věc. Jo, to je to, co jako posledně můžete něco těžej. Ne, jo. Těžili tady vlastně nějaký blbosti, že jo. Šup, tak zautočte teďko tady na tohoto, jak aby oni si tady samozřejmě nemohli zase tvořit nějaký další jednotky. A nějak to dáme, věřím tomu. Co vedvej tady tohleto? To je něco novýho. To neznám. Co to je? To budeme muset teda taky zničit, takže rychle všichni za mnou, prosím tě, znič to. Zničte tady tohleto. Totálně nevím, co to je, to vypadá, jak kdyby to byla nějaká ty krásnou věž, která po nás něco střílí. WTF? Aha. Dobrý, tak ta věž už teda zničená, díky možná bohu za to. Hele, poslední věc je teď tady jako za ráma, takže zničte tady tohleto a máme už konečně od nich pokoj. Paráda, máme teda základnu zničenou, ne že ne, to nebylo nějak extra jako těžký, takže já jsem v celku jako spokojený, že to bylo celkem v pohodě. Vlastně nikdo z nich mi neumřel, takže na jednu stranu to je celkem fajn a jo? Já jsem celkem docela dost spokojený. OK, pojďme se teda podat teda na mapu, co se tady teda začíná dít. Koukám, že teda
Nic se tu jako neděje, ty máme tu štítovou hordu, pak je tady jedovatá horda, jasně. A jinak tady teda samozřejmě jako nic moc ze strany nevidím, teď koukám teda nějaká ta lovecká horda, tu bychom teda taky potom pomalu, ale jistě měli teda začít nějak jako ničit. Ale já teďko teda půjdu tady na tuhle tu vesnici, protože já jsem strašně moc zvědavej, co tahle ta vesnice mi dokáže nabídnout. Jo, jinak tady pokud se vám dnešní videjko bude třeba občas sem tam jako malinko trhat, tak se za to omlouvám. Dneska dneska točím momentálně teďko jiným programem, než jsem zvyklý točit, takže je možný, že se prostě sem tam třeba bude trhat obraz, takže za to se omlouvám. Nicméně, počkej, ty jsou nějaký pitoni, kámo, to nějaká ta jedovatá horda, nebo jedovatá jednotka, co to sakra, vt, OK, ty jsou úplně totálně zase jiný. To by mi třeba jako nenapadlo, že budu nějaký takovýhle prostě pěkný, co pro nás budou něco střílet, to má jak kdyby nějaký jedy. Tohle jsou ale strašně silný, to je šílený. To nevím ani, jak mám jako reálně vůbec jako dát. No nic, pojďte zase za mnou, jdeme se, aha no, tady těch piglinů je tady docela fakt jako hodně. Nic, já se jdu teda konečně aspoň vydat teda tam na tu lokaci, co potřebuju. Kámo, já jsem se dostal do nějaký bažiny a tady jsou úplně totálně všude piglini. To je úplně neskutečný. A hlavně tady jsou tyhle ty věci. Já třeba vůbec totálně nevím, co to je, no mi to dávalo instantně hit. To je úplně šílený. Až k tomu to počasí tady, to je hrozný. Hele, ale máme aspoň vesnici teda odemknutou, takže prosím tě, otevři truhlu. Děkuju, dostal jsem od vás nějaký dárečky. A ukaž mi mapu. Jo, tady proto teda samozřejmě se nachází ty zombíci, ale ty mi se právě nezajímají, no. Dobrá. Tak já si jim teďko říkám, co teda ve finále teďko momentálně teda budem dělat. Já si říkám, že bychom asi měli zaútočit ještě tak nějakou teda konečně hordu. Takže já se přesunu tady do té vesnice a zkusíme zaútočit na loveckou hordu, jo? Na tu nejmenší základnu, zkusíme to schválně, vidíte sami, že ona to je teda jako úplně ta nejmenší základna, tak doufám, že to dopadne dobře. Jsem teda teďko v blízký lokaci ty lovecký hordy, hele, obtížnost jedno prase z pěti, tak to by mohlo být fajn, ne? Tohle tím pádem moje první... OK, toto je moje vlastně první možnost, kdy jsme se v podstatě dostali jakoby na nějakou, na první tu hordu, jo? Takže jsem teda osobně teda docela dozvědavý, jak to teda dáme dohromady. Nejdřív budeme teda pomalu a jistě ničit nějaký ty jejich stavby, jo? A samozřejmě jich tady samozřejmě budeme pomáhat, jo? Aby jsme teda to mohli nějak teda dát dohromady, protože ne, že ne, nesmíme je tady nechat na holičkách, jo? Musíme těm našim kámošům teda prostě pomáhat, jo? Že máte pozornost hordy, oh, to není moc jako dobrý, no. Takže počkej, vezmu si teda všechny, zapte tady, šup ty pigliny, prasata, nebo co to sakra jako je. To ani nevím, jak vlastně, že se toto prase nedrový jmenuje, já už jsem to úplně zapomněl. Nicméně, my se teda dostaneme dál, já to zkusím nějak tak obskákat a pojďme si možná zkusit zaměřit jenom, ježma, těch tam je, ty kráso. Já jsem se chtěl teda rovnou zaměřit právě jako na ten nether portál, jo. Ono by to bylo jako asi nejlepší. Počkej, hele, šup, zautočte na nether portál. Let's go! Zautočte přímo jenom na to. Ižma, kolik vás tady je. Ježišmarja. OK, jdeme utočit. No, já teda, ne, že ne. Já mám trošičku málo hápek, nechci jako vám lhát. Já tady asi jako umřu. Má, zautočte na to. Počkej, já se tady musím schválně nechat vyhýlovat. OK, sakra, tak no máte toho prvního jsme teda z toho ztratili, no, to je hodně špatný a já jsem zároveň teda umřel. Ale, kámo, opravdu to je úplná horda, jako to je totálně šílená horda, co tady po nás teda jde, no. Ale já se lidi dneska nezdávám, já prostě dneska chci porazit jednu tu loveckou hordu, prostě já vám říkám, že ji dneska porazíme, takže pojďme se na to vrhnout znova. Momentálně teda za chviličku teda samozřejmě bude i den, což ne, že ne, bude docela jako fajnový, takže myslím si, že bychom měli mít možná i výhodu. Hele, ne, že ne, ale teda ta moje jednotka, co tam teda předtím byla, tak zničila 47% jako toho nether portálu. To je docela jako hodně dobrý, jako ne, že ne, docela jsme se jako, se nám to jako podařilo, takže docela jako reálně čubem. Počkej, toto můžeš odebrat a rovnou si vytvoříme další jednotky, jo? Prostě, počkej, svítání, pigliní kují pikle?
Co tu máme? Kurně, oni ti budou zautočit na tu lokaci. Tak teda budu muset tady tu lokaci potom nějak zabezpečit, abychom se nějak jako ubránili. Ale skvělý, máme teda samozřejmě zase další silnou jednotku, nebo silný jednotky a jdem se do nich instantně vrnou. Já to tady teda samozřejmě zase nějak tak jenom proskočím. Up, takhle tudy, kámo těch prasat tady. OK, zautočte instantně na ty prasata a já vám jdu teda taky pomoct. Šuple, pojďme tady dostat tu celou kompletně hordu. Prostě jdu tady s váma bojovat rychle. Co nejvíc jich tady musíme pozabíjet, ale jich tady hrozně moc. A já nemám vůbec žádný upgrade, což mi přijde, že je strašná škoda. Já tohoto prostě jako nechápu, že furt nemáme jako žádný jako upgrady. Nevím, ani jak se prostě sám od sebe upgradeovat. Hele, máme teda 47%, tak prosím, útočte přímo na Nether portál, když vlastně zničí Nether portál, tak máme kompletně vyhráno. 13 jednotek už teda ale jenom máme, jo, takže teda ne, že ne, já asi mizím. Já v tuto chvíli mizím, půjdu se teďko vyhýlovat, nechám vás tady teda moje krásné jednotky a jdu rovnou vytvořit asi nějaký další kámoše. Dobré, dali jsme to teda na 28%, takže docela jako se nám to celkem podařilo, ale ještě by to teda chtělo samozřejmě další pokračování. Takže pojďme rovnou sem, rovnou vylez takhle zase nahoru, šup a zautočte přímo tady takhle nahoru. Já vám tady jdu asi se samozřejmě pomoct, tady, ježišmá kámo, jeden a půl hlapka, 23%, to prostě musíte dát, já vám věřím. To prostě půl hlapka. Kurňa, jsem se umřel. Kurňa, ale už jsme byli na 19%, fakt už jen kousíček a ta armáda je mrtvá. Tady ty moji šikulové to zvládli dokonce až na 11%, to bez legace fakt jako totálně čumem. No nic, jdem už to teda konečně jak teda jako dodělat, protože už fakt zbývá jako hrozně malý kousek, mě v podstatě stačí takhle poslat tady z té strany a oni to ze strany můžou ničit. Jo, oni nemusí být přímo tam jako nahoře, ale no víte sami, že oni se tam nahoru lezou. 9%, kámo, pojď, to dáme. Já nám věřím. Šup, 8%. Počkej, já radši zdrhám, šup. Kurňa, já jsem zase chcípnul, ale už tam bylo 5%. Bez toho, já se věřím tomu, že než já přijdu teda tady sem, tak už momentá teda ta jednotka nebo celá ta základna bude zničená. Ale zatím nevím, furt tam jenom stát teda jako běžím, takže doufám, že teďko už to teda zničili, protože ono se mi to možná jako ukáže, až já jako tam doběhnu, tak uvidíme. Tak schválně, co, jak se vám tady vedlo? 1%? Jak si srandu? Počkej, tak já všichni... Máme to. Let's go! To jsem teda moc jako nepochopil, co měla být tady ta kacera, ne že ne? Ale co se bude dít teďko? Počkej, já si teda přitáhnu teda samozřejmě všechny ostatní jednotky, které jsme tady teda jako měli, které nám tady hezky zůstaly. Jasně. OK. Takže mám chápat, že někdy v budoucnu se nám tady objeví právě ten týpek, který jsme viděli na videjku. To se mi moc nelíbí, ne že ne, takže jestli s ním budeme muset bojovat, to dopadne jako podle mě hodně špatně. Hele, nic, hlavní je, že máme jakoby tu lokaci kompletně teda hotovou a měl bych to tady teda samozřejmě asi nějak jako i vyčistit, takže já tady teda pomalu, ale jistě začnu teda rozhazovat nějaký tyhle ty čističe, aby mi teda pomohli tady vyčistit prostě tu zónu právě od toho netherracku. Tak doufám, že to tady teda kompletně jako co nejlépe vyčistí, protože jako docela dost by to jako bylo hodně dobrý. Počkej, schválně, můžete i vyčistit tady tyhle ty lesíky, nebo co to teda sakra je? Počkej, myslím si, že by to mohlo být docela fajnový, kdybyste to vyčistili, tyjo. Ale schválně, vyčistěj to, co? Jo, hele, fakt že jo?
No fér, to tady úplně komplet vyčistěj, takže vlastně nejen, že tady nebude ten netherrack, dokonce tady dokonce ani nebudou třeba ani ty stromy nějaký, jo? Tak to bude hodně fajn. Tak či tak, teda tu lokaci zpět, počkej. Usedlo z kostlivců. Obsazeno pigliny? Oni potřebují pomoc! A dokonce i zombíci, i ty creepři. To si děláte ze mě legraci, oni všichni něčko potřebují najednou pomoc, jenom kvůli tomu, že jsem já zničil tady tu armádu? OK, takže asi vím, co teda budeme dělat v příštím díle. Půjdeme navštívit asi nejspíš kostlivce, možná i zombíky a i creepry a budeme jim muset prostě pomoct, aby se přidali na naší stranu. To dáme. Tady tam dneska lidi ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like a my se uvidíme příště u dalšího pokračování. Věřím tomu, že co nejdřív. Jo, myslím si, že možná v pondělí by mohl být další díl. Tak se zatím mějte a zatím čus.